Mystery. Adventure. Beauty. Relaxation. You can find everything in Slovakia. Wherever you go, and whatever you do, friends await you. Slovakia. Best friends forever. Chcete se k nám zastavit na čaj a popovídání, co? Díky, ale manžel má střevní chřipku. Takže mu přeju klidné rozjímání. Autor tvoří z jakýsi nutnosti, aby pak za svoje snahy dostal přes tlamu. Nevím přesně rozlišit mezi tím, co mi rozprávali, a tím, na čo si naozaj spomínam. Mala som dnes krásny sen. Bola som s tebou. Dotýkala som sa ťa. Cítila tvoju vôňu. Každý z nás bol kedysi človek, ktorý niečo znamenal. From the fantastic Jules Verne, creator of Around the World in 80 Days, comes now the most fabulous adventure on, over, or under the earth. The first full sea battle, Terror Island.
Pohádka, to je raneček moudrosti, který nám tu zanechali dávní předkové, abychom si ho vzali na vandr světem a věděli, jak se rozhodovat na rozcestích. Kudy jít a kudy se nevydávat. Pohádka věří a dokonce přikazuje, že dobro má být pochváleno a zlo potrestáno. Jenže lidský život je krátký a boží mlýny melou tak pomalu, že se takové spravedlnosti málo kdy dočkáme. Ale pohádka to všechno stihne. Ne, šťastný konec, ne! V tom spočívá její blahodárnost. Všichni, pojďte sem. Rozdělíme si práci. To je ta jeho výchova, to je profesionální. Jdo! Své děti bych chtěla vychovovat podobně. Tak jo, jestli jdu vrazit. My žádný plení nemáme. Uděláme exkurzi. No, jedním slovem. Is my voice, my piece of freedom, my blind-eyed choice. Dvakrát jedna šance nám věc nevyskytne sa. Na zemi uležať často necháváš. Odstrihni sa a buď akčný a hneď na to mysle dačný. Všetko je to v hlave, tak sa zobud už. Zobud už. Tak sa zobud už. Pro bratra, jo? A co se asi děje? To se dá těžko popsat. Fetka posraná. Máš koule? Nechci se s tebou bavit. Potřebuju parťáka, že tady je to samý pičus. Ste bosorka, hádam, viete, prečo som prišla, nie? Pravda, že viem, čo ťa sem priviedlo. Osud bratov. Zavinila to tvoja matka. Ona ich prekliala. Bodaj by ste zhavranili. Keď po kliatbe 7 bratov zhavranie... Každá kliatba sa predsa musí dať nejako zrušiť. Nejako áno. Urobím čokoľvek. Čokoľvek? Čokoľvek mi prikážete... To urobím. Zachrání ich sestričkino mlčanie. Musíš sa vzdať všetkých slov, napísaných aj vyslovených. Ak nám máš čo vysvetliť, teraz je tá pravá chvíľa. Ty tie ústa nezatvoríš, aj keď ich vôbec neotvoríš však. Musí sa zľaknúť! Pane Bože! Rozprávka na motívy Pavla Dobšinského. Sedem zhavranelých bratov.
Soudružko, zařadili jsme tě do programu, který pomáhá svěřencům rozvíjet tréninkové možnosti za pomoci výsledku moderní medicíny. Je to pro tebe opravdu velká šance. Blahopřeju. Kto siaha po hviezdach, ten musí skrotiť strach. Je krásne zvíťazí, len nikdy nestratí. Ak nechceš priveľa, tak dôjdeš do cieľa.